The DreamHack Zowie Open is about to begin. Battle will be done on train and your casters are the same. Dámy a pánové, my vás vítáme u druhé mapy. Tentokrát se nám představí americký Cloud9 a před ním ukrajinská korporace Flipside Tactics. Je to tak přesně, jak říkáš. Zdravíme vás tady z Hitpoint studia ve Svitavech a u druhého zápasu mezi americkými Cloud9 a Flipside. A teď jsme dostali od produkce, že se bude hrát train. Takže to jsme oba dva upřímně moc nečekali, že to nakonec dopadne na train, úplně nejlíp se to komentuje, na druhou stranu určitě uvidíme zajímavý zápas, co říkáš? To, co mě na tom překvapuje, je fakt, že Cloud9 měli možnost train zabanovat a místo toho si vybrali, že zabanují Cobblestone. Cobblestone je obecně mapa, která je pro ně jedna z nejsilnějších a naopak Flipside Tactics na ní už častokrát padly. To je to, co mě překvapuje, ale určitě Cloud9 chtěli tak nějak hazardovat s tím, že ani na trainu se Flipside nebude moc dařit a určitě si na ně věří. Jak říkáš, a myslím, že to tam dobře i podotknul Vendetta, že tam byl, co se týče Cloud9 rozhodování mezi Cobblestonem nebo trainem, nakonec si pikli train, asi na to mají sebevědomí, vlastně proč ne. Uvidíme tady, jak se s tím porvejí Automatic nový hráč Cloud9 a myslím, že ho tam zrovna dotáhl Stevie, takže na to se moc těším, na tuhle dvojici novou Cloud9 a já za sebe říkám Cloud9, že vyhrajou. Za mě 16-10. Jednoznačně Cloud9. Jednoznačně. Tady ve Svitavském studiu se tedy fandí americkým Cloud9. Komu fandíte vy, napište do našeho Twitch chatu. Já bych ještě rád podotkl, že hráč, na kterého se nejvíc těším, bude asi Skadoodle. Skadoodle? Proč Skadoodle? Proč Skadoodle? Je to jednoduchý. Train je hrozně dlouhá mapa, kde jsou vzdálení hráči od sebe strašně daleko. Skadoodle je jeden z nejlepších sniperů v Americe určitě, na světě je to těžko říct. Každopádně on je jeden z těch sniperů, kteří, když drží nějaký úhel, tak ho drží tak dlouho, dokud někoho nezabije. Je pravda. A to je přesně to, co potřebuješ v obraně a trainu. Jakmile ti zmizí smoky, snipeři musí začít střílet. Mm-hmm. Bude to obrovský souboj mezi Skadoodlem a World Editem. World Editem, jak si sám podotkl, World Edit teďka v Kyjevě a předváděl neuvěřitelné věci. Myslím, že byl mezi jedním z MVP, takže na to se moc těším. Tohle bude určitě zajímavý duel mezi Skadoodlem a World Editem. Jak si sám dobře podotkl, je to určitě AVP mapa tohleto. Takže tam ty přestřelky uvidíme určitě zajímavý. Já jsem jenom zvědavý, jestli tu uvidíme nějakou agresivní hru v podání Cloud9, nebo jestli naopak to budou brát víc za to nic. Popravdě nevím pořádně, co čekat, ale rozhodně to bude zajímavý zápas, protože máme tady teďka nový změny. A jsem docela zvědavý na Waylandra, kterýmu se v poslední době moc nedaří sice. Na druhou stranu už jsem ho viděl zahrát skvělý zápasy, ten aim určitě má dobrý, takže tam určitě uvidíme zajímavý zápas. Já, jak jsem řekl, favorizuju Cloud9, ale stát se může cokoliv. Sami jsme to viděli v předešlém zápase proti Gambit, kde krásně otáčeli zápas a málem se jim to povedlo dotáhnout minimálně do prodloužení. Opravdu je ten fakt, že Waylander a jeho forma v současné situaci není úplně nejlepší, což je to, co by mohlo Flipside nakonec mrzet. Uvidíme, jak se s ním popere Blade, taktik lídr ukrajinských hráčů, co tam připravil na tom trainu. A je o něm všeobecně známo, že u té hry doopravdy přemýšlí a dobře dokáže udržet tým, je to taky oldschooler Z6, takže tam určitě bude hodně záležet na něm, jakým způsobem bude dobře kolovat, jak bude číst hru Američanů. Takže tam se jako stát se může cokoliv a myslím si, že tam to bude rozhodně hra Skadoodle na straně Cloud9, na straně Flipside a určitě World Edit. A já, jak jsem zmínil, jsem zvědavý na ty na nový přírodský Cloud9, protože to jsem viděl v Kyjevě, tak dokázal dělat taky krásné věci, jak Stewie, tak Automatic. Takže já se na to upřímně těším, i když Flipside není jeden z mých úplně oblíbených týmů, rozhodně podle mě uvidíme zajímavý zápas a my tady s celou produkcí Bitpointu se na něj už nemůžeme dočkat. Už tady vidíme nějaký reklamy, takže co nevidět, budeme v live. Tento zápas má takovou zvláštní příchuť. Cloud9 a Flipside Tactics se totiž potkali na poslední lance v Kyjevě. Ten zápas šel do 3 map, bylo to ve čtvrtfinále a Flipside podlehli americké straně 1-2. Hmm. Na poslední mapě, kterou byla Mirage, tuším. Dokonce Cloud9 vyklepali Flipside 16-5, takže Flipside jim určitě mají co vracet. No určitě, určitě. A celkově Cloud9 předvedli teďka v Kyjevě dobrou formu, dokázali hrát proti top týmům, odváděli dobrý výsledky a jak sám se teďka podotknul dobře, že porazil nakonec v playoff i Flipside, takže tam určitě i ty emoce budou, jsou furt čerství z minulého turnaje, takže tam se opravdu může stát cokoliv, navíc jsme na LANu, což se vždycky hraje úplně jinak než na onlineu. Takže tam uvidíme, no. Tam se opravdu může stát cokoliv a já už, aby jsme byli ve hře, už abych viděl padat ty hlavy. Je opravdu vidět, že Cloud9 si věří. To jde vidět i z té veto a betonovací fáze, že opravdu si troufli nechat train, když mohli nechat Cobblestone. Samozřejmě, kdyby nechali Cobblestone, tak ho asi zabanuje naopak Flipside, ale i tak
Je to obrovský hazard, který by se Cloud9 opravdu nemusel vyplatit. Nemusel, na druhou stranu, Spanč to tam dobře podotknul, že pokud ten pick takhle, že to udělali záměrně Cloud9, že si vybrali právě Train, a v takovém případě už musíte mít na to sebevědomí, to Train rozhodně není jednoduchá mapa, o to více, jak se ještě předělával v minulosti teďka, takže tam to sebevědomí, určitě to budou mít nahraný, určitě budou mít zkoušený a evidentně si na to věří, minimálně proti Flipside, takže rozhodně se nad tím přemýšlel a není to náhlá věc, kterou by si teďka vycucali z prstu. Určitě to už bylo, určitě už to bylo předem daný, že by určitě to chtěl nějakým způsobem směřovat tomu trainu. Takže uvidíme, ale je to taková, tam se může, opravdu se může stát cokoliv. Tam pokud jeden z hráčů, třeba právě World Edit nebo Villainer, bude mít právě naopak dobrou formu, není, tak tam se může stát a může to být dopadnout hrozným fiaskem pro Cloud9, takže uvidíme. Bude to také kromě souboj sniperů taky obrovský souboj dvoj in-game leaderu, a to Nothinga a právě Blade'a. Určitě ne. Jedna z nejtaktičtějších map. A to, že si Cloud9 vybrali právě tuto mapu, určitě svědčí, že mají něco připraveného. To by dost mohlo zamíchat s hlavami právě Flipside Tactics a především Blade'a. Ten, pokud by na tuto situaci nebyl nějak zvlášť připravený, mohlo by to Flipside velice mrzet a stát je to první mapu. Flipside obecně totiž mají na všech lankách velice pomalé starty. Oni to o sobě vědí, jejich hra je tomu i tak trochu přizpůsobena. Samozřejmě v té jejich skupině by je to mohlo hodně poté bolet, protože je tam Cloud9, dále tam mají Dignitas. To jsou týmy, a které by si s nimi měli poradit. Flipside jsou jednoznačně nejslabším týmem této skupiny a pokud by se jim nepovedlo tento první zápas vyhrát, museli by se pak hodně těžko prokousávat zpátky do playoff. A to potom, co předvedli v Kyjevě, by určitě chtěli opět se předvést playoff, alespoň v tom čtvrtfinále. Flipside je takový zvláštní tým, on se vždycky dostane na ty hlavní turnaje, na majoru jsme je viděli skoro vždycky. I v těch větších turnajích se dokáže dostat do playoff, ale chybí tam něco, asi to nedokážu dobře pojmenovat, ale prostě chybí něco chemii v tom týmu, kdy se nedokážou zvládat ty důležitý zápasy, semifinále a tak dále. A vždycky to na tom jde vidět, jako bez pochyby je, že je to jeden z nejlepších a nejstabilnějších týmů, nejsou tam žádný častý změny v Flipside, takže to se mi líbí, ta stálost toho týmu. Na druhou stranu prostě, dle mýho názoru, to neumí prostě zvládat fakt ty těžký zápasy. A ještě si zmínil souboj in-game leaderům, Blade'a a Nothinga, což je skoro okolností, kde tyhle dva hráči se už potkávali v 1.6 dlouho, takže ty se určitě znají ze spousty lanek. A já si myslím, že Nothing k tomu to přišel trošku taky jak slepej ghost, když se vyhodilo Flamiho a najednou prostě musel někdo začít říkat, někdo musel začít callovat. Ale Nothing je už takový starý oldschooler, dokáže už tu znají jak svoji boty. Takže uvidíme, s čím přijde, jak svůj tým dobře připravil, to stejný Blade. Upřímně trošku favorizuju Blade'a, přece jenom in-game leader je deal a opravdu už na něm bylo několikrát vidět, jak dokáže ten tým fakt hnát kupředu, i dobře koučoval dřívější Hellraiser, ještě tam hrál Douja a podobně. Takže uvidíme, určitě uvidíme dobře takticky nabitý zápas. Určitě dobrý AVPčkaře taky uvidíme, pokud budou mít slinu z Cardotl World Edit. Já se těším. Dostáváme zprávu, že hráči na stage mají nějaké technické problémy, takže my se ještě na chvíli rozloučíme a přihlásíme se, až bude vše znovu připraveno. Počkejte na nás.
suffer bone on the first ring. But I think when she drinks, I hear someone laughing and it all stinks. At 6 a.m. now she's been over my sink. Private comes up on my ID. She starts crying, pointing my direction, but in her voice I hear a strange inflection. But we both know who's the one who's been shady. My mind, it starts erasing. I think something is going on. Oh no. I think I knew it all along. I'm telling you, something is going on. My mind, it starts erasing. Something is going on. I think I knew it all along. And I think I knew it all along.
Dámy a pánové, začíná nám tedy druhá mapa dnešního dne, na které se spolu utkají Flipside Tactics a Cloud9. Dav v Bukurešti řve, je hladový po frazích, stejně tak jako my však tady fandíme americkým Cloud9, kteří začínají na teroristické straně. Je to na Trainu ta těžší strana. Předpokládá se, že na této straně nezískáte moc kol. Doufejme tedy, že Cloud9 nás opravdu vyvedou z omylu. Je to tak, vidíme tady Šaru, na vlaku si čeká, jestli mu někdo nevytáhne ten Bčkový barák. Tam vidíme, že jeden z hráčů Cloud9 se tam pokouší udělat aspoň nějaký bordel, nebo aspoň si na sebe někoho natáhnout. Teď už vidíme, že pomalu, ale jestli to stahují, pravděpodobně to bude na Ačko. Času ještě dost, takže zatím to první pistolkový kolo je celkem poklidný. Podívej se na defensivní pozice hráčů Cloud9 na vrchu na mapě. Opravdu čekají, že Flipside začnou s nějakou mírnou agresí, že budou nedočkaví, že se budou bát, odkud vlastně Američané přilítnou. No, ono to je trošku znervozní, když člověk v podstatě nějakých 20-30 vteřin neslyší vůbec nic, nikde se nikomu, teď první nějaký smoke, ale nejsou tam žádný mini fragu, nic, až teďka se to vybíhá, vidíme první smoky, Blade tady háže antiflashe a uvidíme, jestli se mu podaří urvat nějakou hlavu. Oh, teď teda dostal na 8, ale Blade skrz smoke, no tak tohle by nemělo být možné, automatik vymazán okamžitě z tohoto kola. Stewie K ještě vrací na World Edita, Willander vyrovnává stav hráčů, ale Skedudlo a Nothing. Teď přebírají velení a Cloud9 mají výhodnou situaci 3v2, dobitý Ačkový plant. Bomba se pokládá, teď vidíme Markelofa, jak je v S-ku a čeká, jestli mu to někdo nevytáhne. Je tady podporovaný Sharou, tady už to vidíme, že flashuje. A pravděpodobně to budou už dobývat hodně aktivně. Nothing tady ale přidává hlavu na Markelofa, takže už je to jenom situace 3v1. A uvidíme, si Gilbert přidá ještě další hlavu. Teď je Shara už na vlaku. Už snaží se tady ukořistit toho Nothinga, nakonec se mu to nepodařilo. Nothing krásnou hlavou. A třetí, jestli se nepletu, možná druhou, třetí. Každopádně ukončil tohle kolo a američtí Cloud9 se připisují první pistolkový round. No, Nothing si připsal triple kill, to byl není pochyb. Byl to triple, já jsem se nebyl, jestli se dal dva nebo tři. Tenhle kill přes smoke, to... Blade, ale on tam i dostal hroznou hlavu na dech 18, to je... Do smoku, prostě to zkusil. My vidíme menší force buy na straně Flipside, je to pochopitelné. Oslabit ty teroristy tak brzy, jak je to jen možné. Na druhé straně Cloud9 se s tím moc nemažou. AKčko, Galileo, 3 UMPčka, chtějí působit co nejvíce damage, jak je to jen možné. Vidíme, že Flipside se pomalu snaží, aspoň minimálně jeden, pravděpodobně to bude Blade, vytáhnout ten, myslím, že štrkový vlak, ale tohle se mu asi pravděpodobně nepodaří. Nothing tady úvodním killem na Bladea, Waylander opět ve flashi a teď už přebíje, to se mu nevymstilo, protože ho zabístují. Nothing další kill a už je tady máme situaci 5v2 a Shara společně s Markelofem se budou snažit ukořit aspoň nějaký gun. Sharovi se to nepodařilo, dostal hroznou hlavu. Stewie K si řekl, že prostě Shara už v tomhle kole nemá co dělat a poslal ho okamžitě ven. Ani ho nenechal vystřelit, chudáka. Markelov tady ještě se snaží najít nějaký exit frag, zachránit ten Deagle s armorem, který vůbec není špatný na sejvnutí. Zdá se, tady, ale to tady je automatik, který ve výskoku ukončuje jeho život a Cloud9 opět dokazují, že jsou ve velké formě. Je to tak, samozřejmě po dvou kolech je ještě předčasný mluvit, jak tenhle zápas se může dát vyvíjet. Na druhou stranu vidíme tam určitou pohodu a pravděpodobně třetí kolo uvidíme, protože jestli se nepletu, tak půjdou hráči Flipside do nějakého full eka. Nebo možná nějaký Deagle, viděli jsme tam v tom druhém Forceu, jsme tam viděli i vesty, takže jak jsem zmínil, nevidíme tady žádnou vestu, jenom USPčka. Je tam jenom P250 Blade, no. A to je opravdu hodně málo. Navíc všichni hráči teď se rozhodli stahnout Ačkový side, samozřejmě Cloud9 to neví, oni ten X-ray, který my máme k dispozici, nemají. Tak či tak, Nothing tady dělá nějaký bugger, snaží se najít nějakou rychlou odpověď a hráči už mezi tím běží na Bčkový side a Nothing by tady neměl alespoň umřít moc rychle, kdyby ještě zvládl dostat nějaký kill, aby to bylo ideální. Nakonec zabíjí Blade'a, tenhle hráč je snad nesmrtelný, ale ne, tak Waylander řekl, že se budu mýlit. Nakonec Waylanderovi se podařilo, ale Nothing podle mě skvěle zahrál tu situaci, natáhl na sebe při nejmenším dva hráče, jednoho dokonce dokázali zabít, i když evidentně mu tam šli z obou dvou stran, automatik zabíjí ještě Sharu, takže teď už bude jenom otázkou, aby našel toho Waylandera a zbavil ho toho Galile, protože samozřejmě nechce, aby se ho usejoval dalšího kola. World Edit ale posílá automatikovi velice krásný pozdrav ze svého USPčka a sejuje UMPčko. To samozřejmě v čtvrtém kole a určitě si to pravděpodobně si to nechá, ale... Ale samozřejmě nejsou to, ty ideální zbraně, které bys chtěl sejovat. Už můžeš sejmout AKčko nebo případně Vipo, ale je to nějaký ten peníz dobrý. Hlavně na této úrovni, jaký jsou tyhle hráči, dokážou zahrát prakticky s čímkoliv, takže... UMPčko na short battles jsou vůbec špatné. Já umím občas dávat pěkný hlavy, jako.
No, my každopádně půjdeme do prvního buy roundu. Stav je 3-0 pro americký Cloud9. A my vidíme Vipo na straně World Edita, ale Skedudl ho ještě nemá, ten si nechal svou MPčko, takže ten bonus run pro Cloud9 je určitě v pohybu. A uvidíme, jestli se jim podaří nafarmit další peníze. Hráči s MPčky určitě půjdou jako první, aby našli ty rychlé killy. No a případně ukořistili nějakou pušku sami pro sebe. Mm-hmm. Vidíme, že UMPčko nakonec tedy Flipside neposílají do hry, naopak Markilov si svého Galila nechal. Není to úplně ta nejhorší puška, kterou si může přát, ovšem já bych zvolil raději UMPčko. Za sebe můžu říct, že bych si to klidně nechal a savenul, protože s tím se dá určitě uhrát dobrý fragy, pokud člověk má ten skill a má ten aim na dobrý úrovni. Však vidíme, že smoky a flashe už letají na bečkový plant a Cloud9 tohle není v žádném případě fake. Steel VK už otevírá právě na Shardu. Markilov sice upálil automatika, i když není 6. července a Shroud teď zabíjí Markilova a Blade se právě pere se Stewiem a zabíjí ho, je to 3v3 situace. World Edit navíc má stále Vipo a nejsem si jist, jestli to vůbec Cloud9 tuší. Stewie tam šel dobře, ofenzivně to vytahoval hned, zabil jednoho hráče na plantu a hned to tahal k tomu Esu nebo k CT spawnu, aby se tam aspoň někoho urval. Co mu nakonec nepovedlo, umírá takže se 23v3. A my se podíváme na tenhle retake od Flipsideu, protože pokud se jim tohle nepovede, tak Waylander to budou mít ještě hodně těžký. Ale Nothing říká, ne, já jsem ve formě a na mě si nikdo nepřijde. Cloud9 vyhrávají i čtvrté kolo a World Edit je více než rád, že může sejmout svoje Vipo. No určitě, protože tohle z toho vůbec nebude jednoduchý, podívat se na tu ekonomiku a to je opravdu žalostný ze strany Flipside. A podívejte se na Nothinga, 7-0-1. Opravdu ukazuje, že ta forma, kterou se prezentoval v Kyjevě, nebyla žádná náhoda. Opravdu v ní pokračuje dál a vypadá to, že to bude největší hrozba pro Flipside Tactics. Já si myslím, že vůbec celkově Cloud9 jsou v mnohem lepší pohodě než bývali. Samozřejmě už dlouhodobě se jedná o jeden z nejlepších amerických týmů Severní Ameriky. Každopádně viděli jsme, že tam byly pořád nějaký problémy a od té doby, co odešel Slemy, paradoxně si myslím, že ta chemie v tom týmu se zlepšila. A i když to má tu pozici mnohem těžší teďka na Fink a ještě musí dělat in-game lídra, tak evidentně se na to věří a za ty roky prostě ukazuje ty zkušenosti, které nazbíral. A jak si sám podotknul, prostě daří se mu a je to radost se na něj koukat. Skadudl stále ještě nesáhl po tom Vipu, Cloud9 se svými exekucemi zatím nepotřebují. Hmm. Zatím? My teď vidíme víceméně takový half-buy, jen pár pistolí, aby ochránili World Edita a sejnuli to Vipo, pokud možno i do dalšího kola. Ten má ten jeden spawn, který mu zůstal z kola minulého. Ta je zatím 6, tím se Flipside mohou bránit, ale už jsme viděli kola, ve kterých tohle bylo více než dost. Pořád jsou tam dva deagly, jako s tím se dá rozjet samozřejmě... Obrovský mejdan. Obrovský. Tam se dá rozjet obrovský mejdan. Pokud máte den teď, ale World Edit, bohužel. World Edit by se měl rychle zastavit, protože Shroud mu okamžitě ustřelil hlavu. Sice mu to Waylander oplatil a Blade našel Nothinga, ale Skadudl se mezi tím právě poradil s finským hráčem. A je to 3v3 situace, která ovšem samozřejmě favorizuje hráče Cloud9, kteří mají armory, mají ty zbraně. Blade k zemi a poslední naživu je Shara Markilov. Je to tak, 23-2, ale bomba zatím ještě netiká, ani nebude muset. Protože Automatic a Stewie ukončí tohle kolo a jestli se nepletu, tak je to už páté v tomhle, páté v pořadí. Tak. A my uvidíme další buy round. A mě by jen zajímalo, jestli si Skadudl vzal to World Edit Vipo, nebo jestli ho tam nechal ležet na zemi. Dost možná, prostě mají jenom defaulty bez AWPčka, vychází jim to, tak proč to měnit? No, vypadá to, že to budou měnit a Flipside to změní také, protože k World Editovi se přidává Markilov. Takže double up setup a na trainu to není žádným překvapením, jak jsme zmínili už v úvodu. Tak. Tohle je rozhodně AWP mapa. Tady teď zkouší naslepo, střílet přes ten smoke, on tam má dva cíle, ale ani jeden nezasáhne. Blade na poslední chvíli vyflashovaný, ovšem otáčí se a zabíjí automatika. Shroud mu však oplácí velice rád a to je to, o čem jsem mluvil. Skadudlu okamžitě nachází Markilova. World Edit sice zasáhl na Thinga, ale přeze, ten mu zůstali 3 HP a on s nimi ještě dokázal zabít čáru. Waylander sice vymazal Skadudla, ale tomu bylo nic platné. Cloud9 i v tomto kole vítězí a vedou už 6-0. Zase skvělá práce od Nothinga. Tam byla velká škoda, World Edit tam dal nohu, nevím, kdo to přesně byl, ale dal mu nohu a ještě než si stihl switchnout na USPčko, tak už ho jeden z hráčů Cloud9 stihl zabít. Ne, to že by to Nothing, kterému zbyly 3 HP. To byl Nothing. Přímo. A se 3 HP pak ještě zvládl zabít jednoho hráče. Nothing je opravdu on fire, opravdu mu to padá, cítí se sebevědomě a na serveru to ukazuje. Takže 6. kolo podání Cloud9. A my tady vidíme opět další deko, dnesnej Flipside, ale docela bolí. Tohle bory automatika by se měl schovat. Na 33 HP. Ale nakonec ustřeluje Bladeovi hlavu přes zeď, i když za to zaplatil 91 HP. Shroud a Stewie mezi tím vymazali šáru s Markilovem. A World Edit si připisuje kill na Nothingovi, ale to asi nebude stačit tomhle kole. Stále tam jsou 4 hráči, kteří jsou velice naštvaní, že ztratili svého věrného kamaráda. World Edit teď ve vzduchu se snaží zastřelit Deaglem.
Automatika ovšem sám přišel o život. Waylander mezi tím však ukořistil AKčko a určitě se bude chtít snažit sejnout do dalšího kola. Vypadá to, že jo, má 20 hiltů, tady určitě nebude řeč o nějakým retakeu. A bomba bude za malou chvíli. Cloud9 podle mě s tím plantem by mohli i chvilku počkat a trochu nahantit Waylandera, ale okay, Automatik tady udělal trochu chybu, možná se pořádně měli hlídat záda navzájem, kluci. Tam to bylo určitě blbě držení, ale taky je potřeba podrozumět, že Automatik měl nějakých 33 HPček, takže... A nakonec, kdo by Waylandera čekal zrovna v této pozici? Přesně tak. No. Waylander má samozřejmě 20 HP, má ten Molotov, ale nemá Diffuse Kit, žádný Flash. Tohle nebude retake v žádném případě, hráči Cloud9 to asi tuší, ale i tak si musí dávat pozor. Tak se, přece jenom je to 1v2 a nikdy nevíte to, že on má 20 HPček a že nemá defuse, samozřejmě hráči Cloud9 nevědí, to víme my. Takže tam si ještě drží ten plant, ale pravděpodobně v tenhle moment už zjistili, že už není žádná šance, aby to stihl defuznout, už se taky stahujou, je to tak, bomba nám právě teďka bouchla. A sedmé kolo podání amerických hráčů právě přistálo na stage a na server, takže my uvidíme osmé kolo. A jestli se nepletu, tak teď půjdeme zase do buy roundu. Jednoznačně, to sejnutý AKčko by se mělo obestavit nějaký buy. Rozhodně, a jak už jsme tady zmiňovali na začátku, tohle je rozhodně CT mapa. A už vždycky tomu tak bylo. Ne, že by se už je to mnohem samozřejmě vyrovnanější než 1.6, ale pořád CT mapa. A my vidíme 7-0. Což by mohlo hodně urychlit ten zápas, ale samozřejmě nepředbíhejme. Opět je tu double op a opět je to Markilov a Valtteri, kteří se toho zhostili. Šára teď v trochu agresivnější pozici, čeká nějaký ten rychlý push na Bčko, ale hráči Cloud9 jsou velice disciplinovaní a dobře vědí, že si mohou počkat, mají dost času, minutu 45, kam by spěchali. Přesně tak, tohle je pohled, který jsem chtěl vidět už dávno, a to je Markov s AWPčkem. Oldschooleri určitě ví proč, protože v 1.6 to byl jeden z nejlepších AWP hráčů světa. V dobách, kdy Navi vlastně vytrkovali růžky a začali podávat ty nejlepší výkony na světě, tak právě Markov byl jedním z nich, který prostě neměl konkurenci, bavuji si maximálně na Sundeho z Mortal Teamwork, který byl jako... Měl podobné schopnosti jako Markilov. Dlouhou dobu jsme ho v Goučku neviděli to AWPčko brát, tak jsem rád, že ho zase konečně vidíme. Mezitím se nic moc velkého neudálo, tady ale uvidíme, že Waylander... Tohle by může být veliké, protože tady Waylander by neměli čekat. Oh. Ten se ukázal ve správnou chvíli, ale Shroud je moc rychlý na to, aby umřel. Sem přichází ale... Molotov, který by mohl Automatika zabít, kdyby si nedal pozor, ale on... Zabijí World Edita, Iris Stewie a Automatic právě nemají moc životu, mají už proti sobě jen dva cíle. 33 sekund do konce, bomba bude položena na Ačkový plant a Shara s Markilovem jsou opět k odsouzení k pouhému saveu. Tady to bude rozhodně, jak říkáš, opět zase nějaký save. Tady ze světa to vypadá tak jednoduše pro hráče Cloud9, samozřejmě. Věřím, že na tom serveru tu bude úplně něco, bude to úplně jinak. Tam byla škoda, že Automatic měl jenom dva hilty, měl jenom dvě HPčka, přesto se mu podařilo udělat ještě jednoho. Takže to je škoda pro fanoušky Flipside, ale zatím se trošku naplňuje predikce, kterou jsme tady před zápasem hodili, a to, že tohle bude prostě v režii Cloud9. Já jsem typoval nějakých 16-8, tak uvidíme, jestli to nakonec obstojí. Markilov v rychlý fake nevychází, ale nothing. Neměl šanci proti tomu repeaku, Markilov tedy asi to vypo udrží. Navíc Shara ještě našel skedudla a vypadá to, že jen dva hráči Cloud9 přeší. Nakonec je to dobrý damage pro Flipside, ale je to pořád strašně málo. Je potřeba si uvědomit, že pořád nemají ani jedno kolo, nemají se zatím od čeho odrazit, ale v situaci 5v2, ty oba dva gany savenutý, ještě dokázali třem vzít ty AKčka, takže nemyslím si, že by to bylo špatně zahraný. Dobře zahraný exit fragy, dobrý save, ale teď už musí začít dávat body, protože takhle to nejde dělat do nekonečna. Je to opět double op setup a teď už to musí Flipside taktik vzít. A co víc, musí si dávat pozor, aby u toho nepřišli o moc zbraní, protože kdyby vyhráli nějakou jednavé situaci a poté další kolo prohráli, tak přišel by automatický restart money a to prostě nechcete na té straně. To rozhodně ne. Tady už potřebuji začít dávat nějaký kola. A je to Stewie, který zabíjí Markilova. Je mi strašně líto, že jsme ten kill nemohli vidět, protože Stewie použil pouhé tři náboje a zabil Markilova, který měl v ruce vypo. To mohlo být velice krásné. Tady šarade dopředu. A Stewie. Trefil Stewie ho do hlavy, ale s tou M4 to prostě nestačí. Ale Waylander, Kobe! Haha, Automatik je mrtvý. Waylander se dál snaží udržet ten Bčkový plant, ale... Ale neví o jednom hráči... Je to Stewie, který zase má 6 HP. Nothing mezi tím nachází Waylandera a... Tak to bude, říkám, timing. Oh. Nepovedl se mu sice zabít, ale nějaký hity tam hodil. A vidíme, mně se moc líbí ta agresivní hra Stewieho, který pokaždé, když se dostane na ten Bčkový plant, tak to hned pushuje dopředu, hned agresivně. Hned a vidíme, že na hráče Flipside to evidentně působí, protože si to nečekají ho tam takhle rychle u toho CT spawnu. A opět
podstatě skoro stejná situace jak v předešlém kole. 4v2 a zase se tady budou sejovat gany opět. Vypadá to, že Cloud9 skutečně mají přichystáno ještě mnoho ve svém klobouku se svými kouzly a Flipside opravdu neví, jak takové to kouzlo zastavit. No rozhodně, protože když se podíváme, na začátku říkali jsme, že na tohle opravdu už musí mít Cloud9 sebevědomí, aby mohli dobře zahrát train a moc dobře víme, proč ho tam nechali, proč nevybrali Keeble, protože samozřejmě i to score tomu odpovídá. Aha, já doufám, že dobře uvidíme nějakých 16-0, nebo, protože to bych, i když neúplně Flipside nejsou mými favority, ani jim bych to nepřál. Flipside si berou oddechový čas. To bude nějaká taktická pauza, ne? Tak ne, půjdeme do dalšího kola, ale myslím si, že Flipside Tactics už by se k nějakému timeoutu možná měli odhodlat. Potřebují něco změnit. Tady je něco špatně a měli by rozhodně začít líp číst tu hru. Čekal jsem trošku od Blade'a, a že by trošku líp to přečetl, zatím se mu to moc nedaří. A my tady opět vidíme double up setup, i když samozřejmě je to logický na tom trainu, tak evidentně to nějak nevychází, takže tady by měli dle mýho skromného úsudku hrát víc agresivněji a nenechávat takhle Stevieho tahat ten béčkovej barák a připisovat si ty první fragy, protože to rozhoduje potom ty kola. V čem je síla Cloud9 zatím na této mapě v tom, že jakmile se dostanou na site, tak se nezastaví. Jdou si za svým a konečně se daří to, co potřebovali, jeden open frag a hned za ním Šara přidává druhý. Je to najednou 5-3 situace a Cloud9 teď moc neví, co dělat. No, konečně vidíme taky nějaký open frag ze strany Flipside a k němu se ještě přidal Šara s druhým, takže 5v3 situace a konečně tady vidíme náznak nějakého vzdoru podání ukrajinského týmu. Důležité teď pro Flipside bude nepřijít o moc životu. 5v3 situace, ty trady by tam mohly přijít, ale v případě tradu by ti zbylo ne moc hráčů, což není přesně to, co potřebuješ. Potřebuješ těch zbraní při vyhraném kole po 9 prohraných uhájit co nejvíce s rukou. Teď agresivně vychází Šara a nakonec se mu to nevyplácí. Markelov, Vejlander. A Vejlander ukončí toto kolo a Cloud9 prohrávají to první. Samozřejmě už jich mají 9. I kdyby tuhle polovinu vyhráli v úzovkách jenom 9-6, mohou být se svou maximálně spokojení a Flipside teď musí doufat, že těch dalších 5 kol opět vyhrají. Určitě, přesně jak říkáš, 9 kol za teroristy je naprosto skvělý výsledek na trainu. A už teď, pokud by všechny kola prohráli, a je to rozhodně dobrý start. Takže myslím si, že začnou Flipside trošku víc vystrkovat růžky, začnou trošku víc vytahovat a trošku se jim vrátit sebevědomí. Přece jenom je potřeba dodat, že tohle je první zápas, sice u obou dvou týmu, ale je. Nějaká ta nervozita, nerozehranost tam určitě hrajou taky svoji roli. Takže možná to jenom byla otázka času. Na Ačkový site a Automatic okamžitě vymazává Vejlendra. Blade ale vrací. Vrací na Stewieho, sám ho však zabíjí Shroud. Je to 4v3 situace a vidíte, že Flipside opět jsou hodně roztěkaní. Zatímco Cloud9 už jsou téměř všichni nastakoví na tom siteu. Tohle budou skvělé post-plant situace právě pro americký Cloud9. Tady vidíme, Automatika už jenom čeká, než dohoří Molotov, sám ho háže do ESA, ale Šara to tady na hulváta vybil, Markel se k němu přidává, najednou to se 3v2, uvidíme Šaru, jestli se mu podaří ještě další frak, to se nakonec nepodařilo. Automatik velice dobře ví, co teď musí dělat. 2v2 situace a já jenom čekám, kdy hráči Cloud9 seberou bombu, ale jsou tady prakticky v kleších, takže oni... Ale mají 50 sekund, opravdu mají toho času dost, ještě nemusí nikam spěchat, mohli počkat na nějakou agresi ze strany Flipside. Jsou tam dvě VIPa, oni nebudou moc agresivní, navíc bomba teď byla položena. Ale a Markelov nachází Automatika, Award Edit, Nothinga. Tohle je přesně to, co Flipside potřebovali. Vyhráli kolo, udrží obě dvě VIPa ve svých rukou a můžou dál pokračovat a stakovat ta kola na sebe, dokud jich nebudou mít čest. Přesně tak, určitě poprvé vidíme, že double up setup se vyplatilo na straně Flipside. Takže Markelov tam tuším dvouma fragama krásně zahrál tohle kolo. Award Edit se k němu přidal jako poslední. Takže Shara tam měl taky pěkný záblesky, takže konečně se vidíme, že se probouzejí ukrajinští hráči a uvidíme, doufám, že uvidíme nějaký vzor, protože nikdo samozřejmě nechce komentovat takhle jednostranný zápas. Co mě překvapuje, že Cloud9 se ještě ani jednou nepokusili o kontrolu nad Ivy. Je to část mapy, kde se opravdu hodně často kola rozhodují, naopak. V posledním kole je to hodně mrzelo, protože neměli nikoho vzadu na tom siteu. A teď vidíme, že se opět rozhodli jít přímo přes main. A Flipside je prostě podstříleli, je to 2v3 situace. Tady navíc zaplatí svým životem i Stewie, který předtím ještě vzal sebou Vejlendra. A je to znovu 1v2 situace. Je tam Schedule proti Markelovovi a Sharovi. Uvidíme, jak Schedule si, samozřejmě víme všichni moc dobře, co je Schedule schopný, když má Artsku na své straně. 1v2 situace a času má strašně moc, takže ten teď může předvíst úplně cokoliv. Navíc má bombu, kterou tady teďka fejkuje, ale to škoda, kdyby viděl náš pohled, tak by viděl, že to má držet.
Ale tam ho tuším, že to vzadu byl Markelo, který ho nedokázal zabít. A tohle by mohlo být veliký mindgame, protože Flipside rozhodně nebudou čekat, že bomba bude plantnutá na Bčku. To určitě nebudou. Skedulu to teď hraje výborně a těžko říct, jestli to hráč v povdoku slyší. Myslím si, že tam je... To byla moje první otázka v hlavě, co mě projítla. Právě tam Šara, on to nemohl slyšet. Hráči Flipside Tactics si stále myslí, že bomba tíká na Ačku. Tohle bude stát hodně času právě dva ukrajinské hráče a Schedule tady možná vyhraje kolo poměrně zadarmo. Až teď se k němu hráči stahují a Schedule není v úplně ideální pozici s AWPčkem. Teď už ale slyšíš, že jeden z hráčů Flipside Tactics... Víš, že Šara přijde odtud. Samozřejmě ano. Zezadu už přichází Markelov. Rychle, otoč se, ano. Ne. Oh, a je tam on miss. Ten skill netrefuje, mají však čas, je tam Molotov, je tam Molotov. Nakonec se ještě vyhrává, nebude to stíhat. Skadudl naprosto geniálně zahrál, tím vyhrál kolo pro svůj tým, tím, že hodil Molotov do bombu a nestihli smoknout hráči Flipside, tak už nestihli defuznout tu bombu a viděli jsme na Finga, jak se tam jenom směje. Skadudl prostě fakt geniálně. Tohle je to, co vyhrálo kolo. Skadudl, který na poslední chvíli ten poslední Molotov hodil přímo na tu bombu. Šara, vidí, že on měl ten smok, ale hodil ho tam moc pozdě, mezi tím už Markelo stihl uhořet. Tak to bylo naprosto geniální věc a všichni, kdo si myslí, že NACS nestojí za nic, jsou teď na velkém omylu, protože Cloud9 absolutně destroyují Flipside Tactics na trainu a mně se to hodně líbí. A i mně, já jsem tohle se předpokládal, těšil jsem se na tenhle zápas, hlavně na Cloud9 a jde vidět, že tyhle kluci jsou v hrozné pohodě a prostě jim to, fakt jim to padá. Vejlander teď chodí skrz smoke jako duch, ale nakonec byl ostraněn a je to opět automatic. Tady Stewie promáhá svému spoluhráči a poslední naživu už je jenom Markelov se svým VIPem. Není s ním vůbec špatný, ale tři hráči Cloud9. Navíc takto rozjetí, to bude přeci jen asi moc i na tohoto veterána. Navíc bomba právě začala tikat, takže my uvidíme, jestli vůbec se o ten retake pokusí. Podle mě, když tady dá první frag nějak hodně Markelov, rychle, tak by nemá... mohl. Jinak defuse kit, nemá žádnou utility a nemá ani armor. Nemá, no. Jediné, co zde bude saveovat, je Vipo a to kdo ví vůbec, jestli. Máš pravdu. Já jsem si říkal, kdyby možná ukořil si první rychlej frag, že by možná do toho zkusil jít. Teď už tam slyší, jak tady někdo skáče a vidíme miss. Aj. Nakonec přijde hlava, nepřijde s tím. Nakonec ho vymazává. Tak ani tohle Vipo nebude savenuto a tohle je veliká katastrofa pro Flipside Tactics, protože oni těch kol mají opravdu velmi málo. Zatím dvě kola, bohužel. Je to obrovská katastrofa pro ukrajinský tým. Samozřejmě my ve studiu jsme tady rádi, protože Cloud9 by měli tento zápas vyhrát. No, minimálně jim fandíme, takže což samozřejmě bychom neměli, ale bohužel už to tak je. Každopádně někteří hráči prostě vyhrávají obdiv i těch ostatních, kteří by měli být nestraní. Jediný, kdo teď nakoupil, je World Edit a to podle mě byla velká miskomunikace. Taky teda nerozumím, protože proč teď jsem koupil, sám zaplatí životem. Nothing, jeden kill, nothing i druhý kill. A je to teď Markelov na sajtu, který takto zaplatí životem. A kdo jiný než Nothing, je to triple kill pro tohoto americkou legendu. To je neuvěřitelný, jaký pohodě hraje Nothing. Opravdu, Gilbert tady ukazuje, že když je v pohodě a cítí se sebevědomně, takže je pořád jedním z nejlepším hráčem světa. A bohužel jsou to právě Flipside, který na to teďka doplácejí. A Nothing, kdo jiný než Iceman sám. Vymazává i posledního hráče, je to quadra kill, nevím už ani kolikátý pro Nothinga v této polovině. My se podíváme na poslední kolo prvního poločasu a vypadá to, že Cloud9 budou chtít vyprovodit Flipside velmi rychle z trainu. Je sice pravda, že teď měli jenom Echo, kromě World Edita, takže ty fragy byly samozřejmě snažší, nicméně to nebere žádný fakt na tom, že Nothing je v obrovský pohodě a opravdu je to krásné se na něj koukat. A tady se projevuje ta miskomunikace u World Edita, jak můžete vidět, protože jako jediný nemá M4. Nothing tady otevírá zase na Vylendra další kolo. Automatik padá, Blade pod Bladem a Shara zabije 6-0, takže situace 4-3. A vidíme, že tam ještě nějaký hráči dostali flash Flipside, takže netuší. A hráči Cloud9 se teď opět rychle chtějí rozběhnout, ale po dlouhé době se Flipside podařilo je trochu zastavit. A znovu uvidíme velice pomalou strategii, protože mají ještě minutu a 23 sekund a nemají kam spěchat. Teď navíc World Edit je stále bez zbraně. Teď je potřeba to uklidnit, nikam to nehnat zbytečně, co se týče na straně Cloud9. Mně se teda naopak líbí, jak hrajou agresivně a jak můžeme vidět skóre, tak jim to vychází. O to víc bych doporučil Flipside, aby to začali, aby přizpůsobili svoji hru trošku tým Cloud9, protože viděli jsme ty dvě kola, které vyhráli, byly jenom díky tomu, že začali hrát agresivně, vytahovali to, bylo tam vidět trošku sebevědomí a vycházelo jim to, hrát takhle hodně zataženě proti takhle rozjetýmu týmu, ještě když to na Finkovi takhle neuvěřitelně padá, to je prostě bohužel přijde mně špatná není taktika. Není sám na této
na tomto siteu, ale bude velice důležitý, pokud padne velmi rychle, padne s ním celý zadní site. A Nothing, kdo jiný než Nothing, pane bože, už ho někdo zastavte, toho chlapa, opět přidává další kill. A bomba nám začala tikat. Dále tři situace a bude to retake pro Flipside, oni do toho musí jít, saveovat se to chvíli nemá cenu. Nothing teď bude opravdu... Teď už slyšel dupnout tam někoho, ale nakonec vymazán se bohužel vymazán z mapy, Shroud, ale tady ještě situace 1v2, to už se mu nepodaří. A poslední kolo první poloviny si připíšou se štěstím trošku, ale připíšou hráči Flipside. A my tady vidíme hodně, hodně jednostrannou půli v podobě amerických hráčů. Vidíme Blade, už se tam ne... Blade, který zabořil svou tvář do dlaní, jednoznačně potvrzuje naše slova, protože tři kola za CT je... Prostě strašně málo. To je málo. To je není dost. Málo. A hráči Cloud9 to určitě vidí, jsou nabuzení, jsou opravdu na vlně a myslím si, že by měli smáznout opravdu Flipside. I kdyby 16-3, vůbec bych se nedivil. Pokud tady nepřijde první vyhraný kolo ze strany Flipside, tak si myslím, že tam už můžou pomoct maximálně všichni svatí, protože to jsou další dvě kola pro dobrou Auster na 15 kolech. A jak říkám, pokud se teď nepodaří Flipside urvat to první kolo, tak myslím, že máme po zápasu, dřív nebo později. Protože dotahovat, samozřejmě ten poslední bod se dává vždycky nejhůř, kdyby už měli 15 bodů, Cloud9 poslední bod je prostě nejtěžší, to je známá věc. A na druhou stranu už máte skóre 15-2, 15-3, tak už si dovolíte všechno. A mě by zajímalo, jestli Cloud9 budou pokračovat ve své agresivní strategii, nebo jestli naopak po přehození stran přejdou k poněkud defenzivní straně. Těžko říct, já si upřímně myslím, že to budou hrát agresivně. Tahle hra jim prostě vyhovuje. Samozřejmě je to něco jiného za CTčka proti teroristům. Ty teroristi, když hrajete aktivně a opravdu to umíte chodit, tam to výborně tahal Stevie, který vždycky pušoval to Bčko, i dobře vyběhoval z toho Bčkovýho baráku. Takže když to člověk umí, tak agresivní hra je vždycky velká výhra. Ale my už jsme tady v pistolkovém kole. A vidíme, že Stewie je opravdu on fire, protože dostal ten Raid Boss, Mark Armor a k tomu dokonce 5-7, takže na něm bude stát asi většina obrany. A Automatic teď tady vidí hned dva hráče a schovává se zpět na site. Flipside ale nikam ještě neběží s bombou, tohle je jenom hledání prvního fragu. Tadyhle se snaží jenom někoho zatáhnout. Nevím, kdo to přesně je. Trochu strany... agresivně v popdogu, a je to přesně to, co jsi říkal. Všude hned na začátku rychle vyvinout agresivně, získat ty první informace a uspůsobit tomu obranu. Vidíte, že Flipside už jsou pomaličku rozlezlí po mapě. Já si myslím, že tady se bude čekat na nějaký open frag. A podle toho se hráči Flipside uvidí, kam nakonec půjdou. Zatím to víc samozřejmě vypadá na Ačko i plant, ale ta rotace může přijít během pár vteřin. A my opravdu jenom čekáme na ten úvodní pick. A tady asi poprvé za první CS 16 uvidíme nějaký souboj. Tady už se to ale vybíhá Skadoodle. A právě Stewie už byl vymazán a s ním společně i také Skadoodle. A tady Waylander si může připsat další kill, když bude dobrý, ale Shroud, ne! Nothing, každý po jiný hlavě. Nothing se o ně postaral. Tady Markel konečně vypušoval Ivy, ale už byl spatřen. A je tam dvojice, se kterou si nechcete zrovna zahrávat. Šara, ale Markelov krásně týmově zahráli. Teď nemohl Nothing dělat vůbec nic, protože mu z oboru se nám výborně týmově. Můj bože! Automatic si absolutně teď pohrá s jedním s druhým! A je na V2 kláč, Cloud9 vedou 13-3. A myslím, tak teď že bych nepřál opravdu těm, kteří trpí srdečními chorobami, sledovat tento zápas, protože pro ně už by musela záchranka. Dívejte se na Waylandera, chudáka zklamanýho. To byly fakt krásný dvě hlavy, jak to nádherně Shara s Markelovem zahráli. A teď se pojďte, nazdar a pojď druhá. Čau. No jo. Když to člověk umí s USPčkem, tak ty jedničky prostě padají sami. A hráči Flipside se rozhodli nenakoupit vůbec nic. Vidíme tady nějaký díky. Jsem opravdu překvapen, nevím, jestli si chtějí nechat ty peníze na další kolo, nakoupit ten AKčka, plant tam tuším nebyl, takže... Nebyl. Je to velice zajímavé, samozřejmě... Tak vidíme tam jedno, dva díky, takže... Ale bez armoru, to je to, co mě překvapuje. Flipside už nemají tolik kol, aby si mohli dovolit... To ne, ale... ...zazardovat tady, ono tedy se svým díklem je dost nepříjemný. Dodo si koupil scouta a je to hráč, který s ním je nebezpečný se jako svipem, takže Flipside by to rozhodně nemohli brát na lehkou váhu. Na druhou vypadá stranu to, že se chystají rozběhnout pomalu na Bčko, protože už jeden hráč si tam začíná hledat nové informace, ale ne, tak bomba směřuje zpět na A. A tohle bude podle mě jenom Ačko. Tomu, záleží na tom, co tady World Edit vymyslí, co tady najde, najde automatikovou hlavu. Ale Nothing vrací úder. Okamžitě vrací Nothing, druhý další kill, Shroud přidává třetí a tohle je Rekt, který se nedá zastavit. Nothing si připisuje točí 4 pilky v tomto kole a poslední, kdo je naživu, je World Edit a Stewie K do něj vyprázdní prostě celý zásobník. Proč ne?
Proč ne? Tady už vidíme fanoušky, které už se pomalu, ale jistě přesouvají ke stage, tady už tuší konec zápasu. I když tam přišla krásná lava od Lindera, jestli se nepletu, byl to Vortalit, pardon. Vortalit, to byla krásná jednička, kterou otevřel tohle stoko, tak na opět přišel kdo jiný než Gilbert a třemi fragami. Poslal Flipside zpátky. A je to skutečně tak, Flipside si nechávají ten nákup do tohoto kola, mají tam tři AKčka, dvakrát Tech9 a na druhé straně už tam není žádný scout, je tam dvakrát FAMAS, M4, dvakrát UMPčko, takže tohle bude opravdu čistě souboj AIMu. To určitě jo, ale ty tři AKčka tam jsou a s těma i s tekama se dá udělat. Hráči Flipside nemají zas tak málo granátů, tohle by klidně mohl být nějaký setpiece, ať na Ačko nebo na Bčko. Samozřejmě Cloud9 mají dost vytažené pozice a troufnu si říct, že jsou tak najetí, že zastaví jakýkoliv push. Vyzývám Flipside, aby tohle prolomili. Opravdu bych si přál, abychom viděli Cloud9 dominovat ještě více kol než jen 16. Já se bohužel jako obávám, že tady ten zápas jak hodně rychle začal, tak i hodně rychle skončí. Lej, tady protože velice chytře bude pusha skrz ten smoke, ten první flash bude perfektní. A ten FAMAS není Blade dost silný na to, aby někoho zabil. Blade jeden kill, Blade i druhý kill, Blade dokonce třetí kill. Čtvrtý kill a jdeme si pro Ace. Tak ale Blade. Tak uvidíme první ESO, nebo ne? Shroud řekl, že ne. Shroud ukazuje, že ne, že toho nechce být součástí. Tam už ale vidíme určitě Blade a dokonce možná Flipside celý tým tohle bude huntit. Maximálně jeden nebo dva hráči maximálně budou zůstat u bomby a budou se snažit dát Bladeovi to ESO, určitě by je to dost pozbudilo. No určitě. A jako krásný 4 fragy, výborně otevřel ten site. A potom do SA, ještě do záru na CD. A přidal Bonnie Hale. Ty statistiky nothing, 22-1-11. To je neuvěřitelné. Hraje výborně. Ale zase bych nepodceňoval, nebo nějakým způsobem, že by vyčníval jenom on. Celá hra Cloud na ně jako výborná. A ukazuje se to jenom na score, ale konečně začali, vidíme, že Flipside zareagovali. Uvidíme, jak dlouho jim tohle vydrží. Teď potvrzuje se to, co jsme tak nějak očekávali, že Cloud9 budou takticky více připraveni a že budou rozhodovat případné individuální dovednosti hráčů Flipside Tactics. Jako jsme viděli právě v tomto kole, Blade naběhl na site 4 kily a bylo vymalováno. To ale to je to, co se jim povede jednou za 19 kol. To je málo, oni potřebují víc, potřebují, aby všichni k tomu takhle přispívali. Rozhodně. A zrovna Blade není hráčem. A Shroud tady ukazuje, proč je jeden z nejlepších hráčů, jeden kill a druhý kill. Vylander okamžitě vrací, ale Stewie K, bacha, za tebou, jde Stewie, ne s kamerou, ale s 5-7, a ty seš mrtvej. Ale nakonec ještě Markelov zabíjí automatika hlavou, takže trošku se to vyrovnalo, ten stav na 3v2, nicméně tohle byl skvělý push, Bčkový barák, kde se jim podařilo zabít hned tři hráče Flipside. Flipside ale mají ten Ačkový site pod kontrolou, všichni hráči Cloud9 jsou teď na Bčkovém siteu a pomalu se přeskupují dozadu. Já mu uvidíme, odkud přijdou. Je na E-box a na Popdog, tam se určitě hráči budou chtít stahovat, minimálně tedy. Markelov se ale vytahuje a bude určitě takovým tím prvním kontaktem, dokonce stát tady nahoře, ve Sniper's Nest. No a hráči Cloud9 si dávají na čas. Mají tam jeden kit na Shroudovi, takže ten asi bude vyslán. A myslím, že to jde rozumně, že tam... A tohle bude defuse, ale Stewie K okamžitě jde k zemi a oni teď ví, kde je jeden hráč. A teď nejsem, jestli ten smoke přistál na bombě, přistál. A Blade nakonec přes ten smoke nachází Shrouda. Ale nothing zachraňuje situaci a tohle stíhá. Nebo ne? Ne. Jo, to stíhá, tohle stíhá. Nakonec to stihne. Tohle stíhá. To musí říct, že tak 2/10 sekundy mohli zbývat. Dívejte se, jak se Shroud směje, ale dívejte se. Tento kanadský supertalent má teď opravdu důvod k radosti, protože Nothing opět zachránil to kolo a Cloud9 mají teď obrovský luxus v podobě 11 matchpointů. To je dle mýho pohledu, je tam plan, takže určitě budou nějaký gany, vidíme a dokonce i Vipo, ale je to opět Glass Cannon a na teroristické straně je to velice nepříjemné, protože CTčka si rádi hážou granáty do mainu. To by se opravdu nemuselo jednomu vymstít. Tedy tady drží poněkud pasivní úhel, právě se snaží zabránit damage těch granátů co nejvíc. To je to, o čem jsem mluvil, je tam ten Molotov. Flash Molotov combo, ale naštěstí pro Flipside to nikoho nezabilo. A tady je push! Nothing, který push. Oh, a tohle tak by mohlo být důležité v tomto kole. Nothing je totiž konečně nazván z mapy. Vorder tady ale misuje, to byla velká škoda, že se mu nepodařilo ještě urvat druhý frag. 5v4 vidíme situaci a to jsem dost překvapený, že Nothingovi se nepovedlo ten první pick urvat, protože je ve skvělé formě, cítí se dobře, ale
tam teda opravdu to bylo jenom vyloženě otázkou času, že dokázal Blade zareagovat velice rychle. No, takže původní pick si připsali hráči Flipside a vidíme už nějakou možná i rotaci, nebo to bude jenom fake. To asi bude jenom fake, ten jeden hráč na Bčku. Vypadá, že Cloud9 čeká opravdu nepříjemné rozhození smoku na Ačkovém sajtu, které bude podpořeno pushem, protože bomba směřuje v mainu. Tak ne. Jde směrem na Bčko. Jo, já jsem teda upřímně čekal, že tady udělá jenom trošku bordel, natáhne na sebe jednoho dva hráče. Jediný zbývajícím hráčem na Bčkovém plantu je Stewie2k a ten má k dispozici Vipo. Jeden flashbang, který může zastavit celý push. A ten si teda umí taky vzadu, uvidíme u dvojky, uvidíme, jestli projde nebo neprojde a misuje. Ale nakonec zabíjí Šaru. Napravil to chlapec, dobře se snaží, má tam jeden flashbang, ale teď musí zůstat naživu a počkat na své spoluhráče, až mu přijdou z rotací. My však vidíme tam ještě v jedné pozici vzadu jednoho hráče Slipsa, který čeká na ten push dozadu. Igorot Edit nezaplatil životem, to tady jsem čekal, že už jak ten první mis. Ale Stewie2k i Automatic si připisují po jednom killu. 2v1 nakonec situace. Ještě jeden kill. A Blade je poslední naživu, který teď musí zachránit Flipside, nebo tahle mapa skončí. Oni už teď ví, kde je. Tak tohle je velká škoda, že se Bladeovi nepodařilo urvat ten frak, že tam viděl Molotov, takže se o něm musel vyjít. A tady vidíme konec zápasu, dámy a pánové. GG, Cloud9 vítězí na trainu 16-4 podle všech předpokladů. My tady ve studiu máme obrovskou radost, tohle byla opravdu potěcha komentovat. Cloud9 absolutně vymazali Flipside Tactics nejenom z té mapy, ale také z této stage. Je to tak, přesně jak říkáš, bylo to velice, velice rychlý utkání, až samotného mě to překvapilo, jak Cloud9 skvěle zahráli, viděli jsme Nothinga, co k němu říct, to je jak za starých čas z 1.6, kdy mu bylo 15 let a dával hlavy přes zdi. Já už dlouho jsem ho neviděl takhle při chuti, aby dával takhle krásný hlavy, aby držel svůj tým a upřímně čekal jsem, že jeho výkonnost individuální půjde trošku dolů, vzhledem k tomu, že teďka koordinuje celý tým a vidíme, že se absolutně pletu, protože předvádí skvělý. Očividně si to ušel sám sobě na míru. Rozhodně. Nothing předvedl, že NACS ještě nemůžeme jen tak zamést pod koberec. Cloud9 si tedy odnásí 16-4 a posunují se do Winnersmash, který se bude hrát ještě dnes večer. Svého soupeře zjistí později, bude to jeden z dvojice Dignitas nebo FaZe Clan, což bude zápas, který bude asi podle mě nejlepší ze skupin. To uvidíme za chvíli. Každopádně určitě zůstaňte s námi a dáme tady nějakou chviličkou pauzičku a budeme komentovat tady s Jirkou další zápas, takže zůstaňte s námi, je super, že tady na nás koukáte, tady u nás ve studiu Vidpointu a za chvíli se zase uvidíme. Teď si počkejte ještě na rozhovor. Děkujeme.